Milá maminko, v úterý jsme jeli autobusem na tábor diabetiku, kde jsme si odložili batožiny a vyrazili jsme na oběd. Mňam, po obědě jsme šli oblídnout, co diabetici mají za různé přístroje. Měli na ně taky moderní vodotěsné ovaly. Šplouch! Mohou úplně normálně sportovat, i přes přístroje, které musí mít pořád u sebe. Poté dostanou svačinku, na kterou navazuje odpolední program, který nebavil zrovna všechny, ale stejně většina dostala pěkné ceny.